dneska si seš tlustej, seš tlustej. Víš o tom, že v sumu je dobré být tlustý? Jako to je pravda, je to přetlačování, ale budu mnohem lepší sumo fighter, než ty, koukej, co se tady děje. Halo, kdo mě tady naráží do mě, pozor. Já tady bojuju, co tady chcete vy dva? Horníku, ty seš nějaký hubený, jak to vypadáš? Jak hubený, dvě na moje svaly, já jsem sval na ty. Já jsem taky docela hubený, abych si dal nějaký jídlo. Koukněte se, tady se dá jíst nějaký knedlíčky rýžový. Mňam, to je dobrý. To je strašně dobrý, každopádně jdu na svůj první sumo zápas, jdete taky? No jasně. Jo, klidně, tohle je to nejlepší, ty tady prostě můžeš jíst zdarma. Ty tady jenom pořád žereš a pak bojuješ, chci vidět Oveska, se to zvládne. Oveska si tlač. Já jsem mnohem silnější než on, však to je nějaký kostlivec slabý. Teď jdu já jsem taky docela jakoby těžký a už to začíná. Bucha versus kostlivec. A já musím klikat, já jsem to dal úplně lehce, já jsem hrozně těžký taky, dobrá práce. Tak já jdu ještě jíst mezi tím. Já se zajdu taky asi najíst, co tady vůbec zajdlo, tady jsou nějaký zeleniny, fuj. Tady jsou, OK, tady jsou nějaký ryby a tady, co je tady toho vůbec zajdlo, to jsou nějaký jakoby rýžový závitky. To jsou plně něco jako knedlíky u nás, víš co, oni jsou plně taky plněné, ne? Vypadá to tak, Horníku, nechci si dát s náma? No jasně, že chci, teď jsem se už na to chystal. Já jsem tak rád, že můžu jíst, každopádně tady se dá i cvičit na druhé straně. A tady máte dárek, rozbalte si ten dárek, co tam bude? 5% výnus zdarma. No to se hodí. Pozor, na jináčí straně, dívej se, tady máš větší porce než na té druhé. Jo, tohle jsou porce pro pořádný jedlík, jako jsem já, tam na té druhé byly pro vychrtlík, jako seš ty. To bylo dobrý. Já už mám 300 váhu. Cože, 300, to je fakt hodně a tady můžete boxovat, koukněte. Kaš, a jo, tohle, jak by to narážíš, dívej se, jak jsem silný, už ty jsi vychrtlejš než já, ne? Jo, no, ty máš fakt mnohem větší to tělo než já, i větší než Horníka, já jsem z vás nejmenší. Dívejte se na mě. A Ovečka jsi fakt přibral, koukni na ten jeho pupek. Jo, ale tady je to super, takže já si to nebudu jako urážku tady. Jako jo, to je prakticky kompliment, a tady můžete cvičit pak i nohy. Já do leg day. A co to děláš, Horníko, ty pás strašně vtipně. Co je na tom vtipnýho, to je normálka. Ovečka si kouní, co dělá s těma nohama, to vypadá strašně. O můj bože, a to jsem viděl v televizi, oni to fakt myslím, že dělají. Pozor, já si taky cvičit. A koukni, jak zvedám nohy, koukni, jak zvedám nohy. Já je zvedám výš. Už máte 30 sílu, tak běžte vedle, já potřebuji ještě taky cvičit ty nohy, abych tam vůbec mohl jít. On fajn, tak pojď, teď se dá za 15 vínů koupit, Pete, už 15 vínů mám. No jo, já mám taky 16, takže si taky půjdu koupit. Já jdu taky. Co tam jako mám za pěta? Prase, paráda, to je moje oblíbený zvíře, to fakt dobře sedlo, epický, mě padl hned epický pet. Mě padla nějaká šiba, nejhorší pet. Co? To moje je 9%, to tvoje 39. Zkusím otevřít já a padlo mi, taky mi padlo to prase, haha. To jsem rád, že podporuješ prasátka, máš mýho peta, Oveskase. Kolik dává, 35, já mám ekviplého, jo mám, takže teďka budeme dostávat 35krát víc. S kým tady můžeme jít bojovat, tady je nějaký nerd, baby sumo, já zkusím to baby sumo porazit, to bych mohl dát, ne? Jsem si 68, ty máš 268, jenom to nedáš. Ten baby sumo je fakt docela dobrý, jako mě porazí malý dítě, to nemyslíš vážně, ne? Musíš víc trénovat, tak to dítě, víš co, oni jsou silné ty děti, třeba když trénuje od malička. Ono mě úplně hodilo na zem, hloupý dítě sumovský. U to je porazilo to děcko. Jo, porazilo mě to děcko a taky pěkně silný, jo. No to je smutný. To tady není smutný, jestli to nemůžu, že je tak dobrý, já jdu radši cvičit nohy nebreč, sem. Nebreč. Já už cvičím nohy na tady těch druhých, jakoby páskách, nebo co to je, už je zvedám ještě víc než předtím. To je teda frajer. Já už se jdu vrhnout tady na to kůře, co tady je, to už je za 1200 tuku. Cože, ty už jereš kůřata, víte, že potom budeme mít takový hodně velkou sílu, tak můžeme jít dál tady těma dveřma, kde jsou ještě nějaký větší a tlustější sumo zápasníci. A kolik potřebujem? 10 000 vinu, to není za stolik, co tady žereš, Ovečka, si já chci taky. Ty si nemůžeš dát, musíš ještě jíst víc než já. Ten pet fakt hodně pomáhá. Jo, je to mnohem rychlejší, a teďka půjdu radši ještě trošku posovat ruce a tak, protože já jsem jako tlustý, ale pojď se na moje nohy. Jako, jo, ty nohy máš fakt hodně vyhublý. Podle mě jako, když hodně jíš, tak jako by tloustneš, když cvičíš ruce, tak jako máš namakaný ruce. A když nohy, tak máš namakaný nohy, každopádně mě zatím tlouste jenom tělo, protože pořád jenom papám. Proč se tvůj pet pořád točí? Ukáž, netočí se nebo jako divně se nějak hýbá, to nevadí, to je normální. Já vidím, že se točí furt dokola. Jež budu moc jíst ty kuřata, já už se těším, až si dám ty kuřata nebo ty ryby nebo co to je. Mňam, Horníku, tohle mnohem lepší, nechtěl bych být tak hubený jako ty. Proč já to nemůžu jíst, proč, když mám 1,2 000? No nemáš, co nemáš. Jo, mám, koukni, už to papám, mňam, tohle mnohem lepší ten druhý stůl Oveska si než ten první. No je, tak ti to přidáno o hodně víc tuku. Každopádně teď už podle mě porazím tady tohle baby, tohle týpka už mám o dost víc. Koukni, jak ho zničím. O, sumo zápas může začít.
já jsem úplně odhodil. To fakt? Jo, podle mě už ho taky dáte toho baby sumo, není tak dobrý. Ukaž mi ho, kde je. Baby sumo je tady tenhle, tady to dítě sumožský. A nedám. Nedá to taky asi ještě nedám, no ale baby suma jsem dal a teď jdu boxovat tady ty ruce. Kolik mám? 74, já musím být na tom nejhorším, ne na tomhle můžu být. O, to je docela těžký trénovat ty ruce, abych řekl pravdu. No, jako můžu do toho pořád narážet, sedím, že ho třeba nebolí ruka z toho. Jako mě z toho ruka trošku bolí, abych řekl pravdu, no. Já už jsem ale docela silný, já už mám 6000 síly. 6000 síly, jaký máš nohy a 666 je takový ďábelský číslo. No teďka 800 zrovna je cvičím. Tady je obchod a v tom obchodě si můžeš koupit nějaký super věci, nejsou tady nějaký speciální peti na prodej? Nejsou, určitě ne. No, tady se dají koupit jenom 5 sloty. No epic, mě padl epic. To je to prasátko, ne? Jo, to je hnusný. Ale můžeš si koupit poušny, vidíš, že na 5 minut dostaneš různé boosty. Jako to je celkem dobrý, ale nevím, jestli to zase až tak dobrý, myslím, že to vyplatí. No tak počkej, kdyby si třeba si koupil za ti 20 robuxů, což je docela málo, na 5 minut, tak by si mohl cvičit jenom ty ruce a dostal by si dvakrát více síly. Jako já to teď nechci, já jdu radši porazit toho dalšího. Počkej, kolik mám videa, mám na vajíčka, že jdu koupit další vajíčka. A vy už máte na vajíčka, tak já jdu taky trošku porážet, protože já mám jenom jedno vajíčko. No, víte, co by bylo chytrý? No co? Počkej, co mi padne, co mi padne, co mi padne? Spotted pick, to je zase to prase druhý. Kupte si 5 slot. No, jako jo, ten se asi hodí, protože já můžu mít jenom jedno pět a pěkně na nic. Kolik stojí ty 5 sloty? 200 robuxů. Když to neřeknete mi je, tak jakoby to bude v pohodě, nebo jí řekněte, že jsem byl jakoby cvičit, jo, to ona ocení. A já si použiju to druhého peta takhle. Myslíš, že mi uvěří? Že jsem byl cvičit, no nevím, jako podle mě jo, ale jako ona neví, že to cvičení je o tom, že se jí. Že kdyby to věděla, tak jako nevím, jestli by to brala jako úplně cvičení. No tak ty něco sníš a schodíš to. Tak očka je pěkně trapná, bych chtěl toho 1%, ale mi asi nepadne nikdy, já jdu radši bojovat. Sleduj, připrav se na obrovský turnaj o Veskase. A s kým jako budeš bojovat, s tím nerdem? Se všema, dívej se, první budu bojovat tady s tímhle kostlivcem, toho porazím jedním prstem klidně, boom. OK, docela dobrý, chci mi tak porazíš, tady tohle dáš, ale to nerda možná nedáš, ten je docela dobrý. Baby sumo, to taky proti mě nemůže, protože jsem mnohem tlustější než on, nerda. Jako jo, seš docela dost tlustý, to nerda podle mě nedáš. Nerda dám, jedním prstem taky, boom je pryč a teďka Eggmana. Jdu zkusit nerda sám, já ho dám taky, já jsem ho dal taky. A jdu na Eggmana, uvidíš, jestli ho dáš nebo ne, pojď sem ty jeden kuličko. Sleduju, o veskas. Boom, vidíš, možná jako můžu zkusit tady tohle Master Sumo a to mě podle mě dá jako zabrat. Tady je moc silný. To podle mě nedáš. Odhodil tě, ne? Au, tak to fakt nedám, zdávám se. Tady hodně špatný. Jedu ještě trénovat asi nohy, protože toho Eggmana jako já nemám šanci, to je potřeba 10 000, to nemám ani náhodou. Jako toho, kdyby dal, tak bych musel fakt hodně klikat a mě hrozně bolí prsty, to jak jsem tlustý. Ne, já ho dám, jo! Jak to dál? No prostě musíš, jsem trénoval, jsem hodně jedl. A jako jezení jeden z mála sportů, co mi jde. Jo, tak já taky jdu jíst. Jako já řeknu asi mi, že budu dělat sumo profesionálně, protože to jako, že na to mám talent. No, to teda máš. To hlavně to je pro mě ta nejlepší práce, ty prostě celý den jíš jenom, to už dělám teďka. No jako, ale musíš občas ještě to cvičit, to se mi moc nechce. No tak ale třeba jenom jedenkrát do roka. No tady ty nohy, já cvičím docela často, já nechci mít tak hubený, jako ty, co když se je pak zlomím. Počkej, možná padlo nějaké legendární vajíčko, já jsem teďka otevřel vajíčko a je tu nějaké elektrické, vystřelo to do vzduchu a padlo mi nějaký žralok. Nechceš mi ho dát. To je ten jednoprocentní. Dvouprocentní. Horníku dodat říct ještě další a potom ti však můžu něco dát. Jo, já se snažím, mám nic nepadá. Zase epic, zas to hnusný prase. No jo, to mě mrzí, horníka, cvičím teď nohy. Cvičím asi lepší vajíčka, půjdeme dál, musíte zabrát. No počkej, já otevírám. Já jdu zkusit ještě někoho porazit, i když to nejlepšího určitě nedám. Teď mám ještě slabý ruce a jídlo, tak já jdu pořádně žrát. Jdu se pořádně nažrat. Tak dáme si jídlo a jdu papat. Mám teď další gift. 10% vinu, let's go! Zase mi padlo to prase, ach jo, že se najde třeba vyměnit za nějaké viny nebo tak. Mě furt padá ta kočka. Jako je to docela na ní, tam podle mě dábou lepší peti než tady, tady je hrozně málo. Já si lepší pety. No jako stopro, a jsou jenom za 15 vinů, to je málo prostě. Jo, to je, no musíte pořádně cvičit, nasbírat si 10 000 vinů a můžeme jít dál, to není zas tak těžké, já se ještě pořádně najím a zkusím porazit toho největšího. No hlavně musíš porazit to největší, aby se dostal dál, to ti nestačí 10 000 vinů. A ty ho porazíš, myslíš už? No ještě ne, protože si sáním toho peta, aby to měl rychlejší. Je tady strašně moc papám a žeru o 106. Ňam. Zase další pes, ach jo, to tady otevírám. No kde už mi to padne, mě už to nebaví. No jako tady je fakt malá šance na to, že vám padne nějaký dobrý pet, já už můžu jíst tady na té druhé straně, tak? Ňam, už mám 6000 váhu, to je strašně moc, jdu ještě boxovat. A je potřebuji celkem 80 000 na to, aby ho porazil, to je strašně moc, 80 000, že? Dělej, padni. Hej, v klidu, horníku, nerozčiluj se. No jsem naštvaný, už jsem tam utratil 200 vinu.
200 vínu, to je docela dost a padlo ti něco dobrýho? Ach jo, nic no. Podle mě teda mnohem lepší cvičit, než jako utrácet tady tyhle ty blbosti, protože potom mě to stejně padne časem nějaký lepší pet vedle. Vy jako zbytečně marníte vaším časem. No, tak víš co, mám prase a upgradely prase, no. Jak to upgradenul? No, potřebuješ 3 prasata. Okej, ty je docela dobrý, a kolik pak přidává potom, co upgradeneš? No, kolikže přidává normálně, já to nevidím. Počkej, můžu se ti když tak podívat. Já se taky koukám, 3,5krát. No, tak teďka po upgradu 5,25, pecka. Okej, to je docela dobrý, tak jdu taky otevřít asi nějaký vajíčka, uvidíme, co ti tam padne. Já chci legendárního, prosím, prosím, prosím. Však kolik máš teďka vinu? 800, kočka, uvidíme, co tam bude teď. Kočka, samý kočky. Jo a ti psi, párkrát ti padne ještě ta zlatá rybka a potom ještě ty hnusné prasata. Tvoje máma je kočka. Já mám tak moc petu, že už nemůžu ani otevírat. Můžeš je prodat ale v inventáři. Jak jako prodat? Ty můžeš zrušit, jakože zničit, ne? No, jako můžeš je zničit, no. Ach jo. Jako tady pěkně na nic, a jdu radši trénovat, ať porazím toho nejsilnější, než mě padají samý hloupý kočky. Co když upgradenu ty kočky, kolik to přidává? Když upgradenete kočku, tak vám to dává 3,75, to taky není zrovna nejlepší, o můj bože. To je slabý. Jako je to fakt hodně slabý, jdu zkusit porazit toho nejsilnějšího, a nevím, jestli to dám. On je jako doopravdy tlustý, já jsem hubený oproti němu. Ten žralok přidává jenom 4,5, to prase přidává víc. No ty jsi prohrál, bouchá, ale já to vidím. No prohrál jsem a ty nevidíš, jako jak je on tlustý oproti mně. No ty jsi celkem taky tlustý, já musím nabrat. Ovečka, si ty jsi docela velký, zkus porazit toho nejsilnějšího a podle mě to nedáš, on je fakt hrozně tlustý, jako fakt hrozně. No já jsem to zkoušel, nedal jsem ho, já teďka musím jít jíst, abych měl ještě větší sílu. On se podle mě strašně přežírá, jinak by mohl být tak velký jako. Asi tak, to není ani zdravé, si už myslím. Taky si myslím, že no, musí jíst podle mě aspoň také, já nevím, 10 000 sušenek denně. Možná nevím, jestli sušenky, ale typoval bych, že jo. No, říkání o sušenky? Jo, já, ale no, to je něco jiného, jako jiný sušenky horníku. Sušenky, já chci sušenky, dělej. No, žádný sušenky pro to nemám, já teď cvičím. Dělej. Nemám sušenky, já teď trénu. Mě už tloustly nohy, oveska si kouníme. Moje... O můj bože, já mám možná tlustší nohy než ty, koukej, kde seš? Tady jím, pojď se najít se mnou, můžeme mezi tím ukázat. Zveš mě na jídlo, až můžu jít tady, koukni. Počkej, tak já jdu za tebou, sedme si vedle sebe. Tady tohle přidává víc než ta druhá strana, koukni na mé nohy, jak jsou tlustý. Jo, už to nejsou jak ty párátka předtím, jako tak vypadáš normálně. Takhle by mě určitě chtěl, kdyby viděl, jak mám silný nohy. No to teda nevím, jí se podle mě nelíbí, že jsi tlustý. To se líbí každého, se ne? Ne, líbí se jí, když kluci mají svaly, a ne, když jsou tlustí. Podívejte se na mě, podívejte se na mě. To je to stejný, ne? Kde seš, horníku? Co to máš s nohama? Co? Tam mám trenky. O můj bože, tobě ty nohy úplně přetíkají, haha! Jak přetíkají, to není vtipný. Ty máš fakt až moc namakaný, možná bys to měl trošku omezit to cvičení nohou. Ne, já jdu leg day. Já mám strašně hubený ruce, takže jdu cvičit spíš ruce, protože jsou fakt strašně vychrtlý. Tak, půjdu už boxovat sem, až budu moc boxovat i v tom dalším, co je za 5400. Jako ty peťtové jsou docela dobří, ale ne za stolek. To poslední jídlo je tak hnusná. Cože, co je tam to poslední, to je nějaká zelenina? No je to nějaká hustá polévka. Asi nějaký vývar se zeleninou, no. Jako to je skoro jako ve školní dělně, ale to, co je uprostřed, je lepší než ve školní dělně, a to poslední bude podle mě horší. No, to uprostřed je super, to mi chutnalo, tohle už ne, tak aspoň potom sloustnu víc. Po zelenině se tloustne hodně, to je blbost, ne? Tak podle mě tam je nějaký vývar, třeba jsou tam proteiny, jako v tom vývaru. Jasný, no to dává smysl, protože budu mít 10 000, tak budu vypadat mé ruce potom. Je, mám pořád strašně hubený oproti nohama, to mám mnohem víc na rukách, co to jako je? Já jdu taky na ruce. Já mám ty ruce strašně hubený, furt horníku, a to nechápu. To nechápu taky. Podívej se na mě, má to horší. Ty máš strašně tlustý nohy oproti rukám, to vypadá vtipně. Ne, to není vtipný. Vypadá to vtipně fakt. Jo, fakt. Podle mě by Mia řekla, že vypadáš vtipně a dala by ti fasku a ne pusu. Pusu by mi dala. Mia by ti pusu nikdy nedala. Mia má rád jenom jednoho sumo zápasníka, a to mě. No to určitě, já myslím, že má ráda Oveskase. Oveskase nemá ráda v žádném případě, že má Mia radši mě než tebe Oveskase. Mě to říkala Mia. Co se mě bavíte, proč jsi tak malý? Ty jsi nějaký velký, máš fakt velký pupek, ty asi hodně rád jíš, že? No a teďka jsem se najedl pořádně. O můj bože, ty jsi strašně přežíravej, no nic, asi jdu zacvičit sem. Můžeš tady už, nemůžu, musím jít pořád tady. Jdu se pořádně nažrat. Běž se najíst, já to teďka dělám tak, že chvilku bojuju, potom jím a zase bojuju. A je to dobrá strategie? Jo, je to super, trošku tě možná potom bude bolit břicho, ale to vydržíš. Je to takový, a ne, je to zdravý, jakoby trénovat po jídle, myslím, že to dělat nemá, nevím jistě. No,
jako asi neměl, a taky sumo zápasníci to musí dělat, jak by jinak stíhali všechno najednou. Já myslím, že zdraví to je. Já myslím, že by mohli udělat to, že si půjdou jakoby prvně zacvičit a až potom se zajdou najíst, ne? No, možná, ale já to dělám takhle. To mě na moje tělo, mám strašně hubený ruce a no, jakoby nohy mám namakaný. Tělo taky mám strašně hubený ruce, ty páš mnohem líp. Já mám strašně hubené nohy, ale. No to je podle mě líp, než mít takhle hubený ruce a tlustý tělo a nohy. No ne, když máš takhle ty nohy, tak se to plně lepší, víš co, nevypadá, že nějaké párátko, jak nějaké kuře. Jako ty páš jako kuře normálně, no. To beru jako pochválu. Jako tlustý kuře, ze kterého by se měl udělat stripsy, nebo nugetky. Tak to už je celkem urážka. No to bych si dal, ta ruce mi zbíhají sliny, já se asi kousnu do veskase. Jo, kousni si do něj, pěkně vykrmenej. Já si kousnu a ňam, ňam. Je dobré. Přestaň. Jo. On ti žužle nohu. Fajr, tady má nějakou, co to je, to je vlna. Já ti zkouším porazit toho nejsilnějšího, já už ho dám, já už jsem ho dal. Cože? Jo, já už dal toho nejsilnějšího, podle mě už ho dáte taky, protože vy jste silnější než já. No já nejsem. Ovesk, si to už ho dáš, pojď ho porazit několikrát, ať máš 10 000 a jdeme dál, ne? Tak jo, ještě se tady trošku zacvičím a můžu jít. Já už dávám toho nejsilnějšího, já jsem strašně dobrý oproti vám, vynubové. Nejsi lepší než my, jsme tak na tom stejně. Jo, ale budu první ve vedlejší místnosti pro prosumáky. Já dám taky, divej. Vy jste jenom nubsumáci, no to chci vidět, jak ho dáš horníku, ty vychrtlej, no jedna. No pojď, pojď, no jo, no jo. No, ty se dobře zhodil špekouna, pojď ty sumo zápasníku profíku jeden. On je hrozně tlustý, vidíte, jak je tlustý. Jo, to je tlustější než tvoje matka. Co, horníku, co to povídáš? O, nic, promiň, je ty, promiň. Je ty hubenej, je ty hubenej, že je ty hubenej o veskase? Ne, je ty to největší zvíře, co snad existuje. Je ty je větší než velryba. To asi ne, možná jsou stejně. Já si myslím, že je ty největší potvora, co leze na planetě. Kdyby ne, že co plave ve vodě. Taky si myslím. Podle mě to není pravda, ale moje máma stejně není yeti, takže to nedává smysl. Jdu na něho taky, mám hodně velkou sílu. Podle mě ho dáš, ty jsi fakt jako hodně namakanej z nás, co to máš za ruce? No obří, že já jsem teďka posilal, ještě jsem tomu tlustý, takže já jsem fakt divý, že abych tě zmlátil tak třikrát. No to určitě, podívej se na moje nohy, abych tě rozkopal. Jako škoda, že tady nemůžeme jít proti sobě, ale podle mě vedle třeba budeme moct jít proti sobě. Možná jo, víš co, tady je to ještě pro nuby, takže nechtí, aby lidi spolu bojovali. Ale vedle tě zničím, oveskase. No to ti ukážu, ty máš sílu, ty máš menší sílu než já. Ale tak tě zničím, že umím rychleji klikat. Ne, já umím rychleji klikat, hlavně jsem silnější, to už ze začátku budeš mít nevýhodu. Já umím klikat nejrychleji a víte proč? No proč, horníku, protože jako by seš zvyklý na klikání z toho, jak kopeš krumpáčem? No to asi tak. Ale já mám, neříkejte to nahlas adminovi, já mám autokliker. Cože máš autokliker? Ne, neříkej to nahlas. Autokliker máš, horníku, jak to všichni nezvi, slyší. Nezvi. On má autokliker, oveska, si slyšel z toho? Nezvi, on dostane ban, přestaň, chceš, aby horník dostal ban. No tak jako když podvádí, tak si zaslouží ban, ne? A nebo můžeme počkej, horníku, my to řekneme adminovi, jestli nám nedáš diamanty. Já vám dám diamanty, já vám dám. Pecka. Fajn, tak to nikomu nic neřekneme. Jo, tak to jsme spokojeni všichni a já půjdu za chvíli na další patro. Já už půjdu teď, já už teď naposledy porazím toho špekouna a jdu ty nube. Já taky, tak jdem spolu. Já tam budu dřív než oveska, co nezrohně pomalej, jak je tlustej. Tak a jdeme dál, jo, já tam jdu, čau. Já jdu taky, ne, co je, já bojuju proti největšímu nubákovi. A asi na to špatně krkli, já už jsem tady, to vypadá hustě, o můj bože. Tady jsou mnohem silnější ty sumo fightři, tady tyhle jsou dokonce namakaní a jeden z nich vypadá jako Naruto. Ty jo, to je hustý ten typek, on má zapojený ruce. Tady jsou mnohem lepší peti, tady jsou peti za 3 000 a za 30 000 ty budou dost lepší. No tak ty zkusím. Jako jo, podle mě budou fakt dobří, já se taky těším, až se otevřu vy nubové. Počkej, porazíš tohle týpka. Jakýho? No toho malýho. To děcko, určitě, když je to malý dítě. Čau, ty nube, chceš porazit? Mě rozberu úplně. To je blbost, já ho zničím, koukej. Tak ne, neporazím. Au, on mě hodil na zem. Já nemůžu nic cvičit, já musím jít zpátky asi. No tady můžeš cvičit to nejhorší? Ne, nemůžeš, no jo, fakt, tady se nedá nic cvičit. Tak já jdu asi zpátky. Kaš, a jo, já tady nemůžu ani jít, kde je ten týpek, o kterém jste říkal, že je fakt silný. Ten malý je nejsilnější skoro. Tady to malý dítě, ten nejslabší ze všech. Kaš, já ho zkusím, ale... Au, proč je tak silné? Já jdu zpátky, tak zdar. Jo, já půjdu tak, já si jenom koupím tady viny, nějaký malý balíček vinu. No,
Cože? No a zkusím si koupit za ty viny tady tohle vajíčko, protože jsou dost silnější peti, tak abych rychleji farmil, chápeš? Víš co, to není sranda, to řeknu mi. Nic jí neřekneš, máš to zakázaný říkat, že ti to nemůže říct o veskasy. Jo. Vidíš, nemůžeš. On potřebuje používat ty viny, bez vinů by byl noob a když bude používat ty viny, tak možná nám i dá nějaké pety. Jo, ty jsi vlastně slabší, jo, ty vlastně můžeš, no. Mě padl grizzly beer a ten přidává 4x, to taky není moc dobrý, o můj bože, to jsou strašně trapní peti, já už si trénovat tady. 4x, to je horší než ten můj. Jako je to fakt trapný, já potřebuji ale jít trénovat zpátky, protože tady vůbec nic dělat nemůžu. Musím mít 30 000 aspoň, abych mohl trénovat, tak já jdu trénovat nohy sem. 32 000 na všem potřebuješ, že by ten největší level, co je tady. A jasně, to dává smysl, takže já musím trénovat ještě tady nohy. A trénování nohy je ta největší nuda. Ale aspoň se dobře protáhneš. Když máš dobré nohy, tak můžeš rychleji běhat a když rychleji běháš, tak si rychleji doma, můžeš hrát blockmine. A co máš lepšího, ty máš dobrý nohy, ty máš slabý, ne? Mám je silný, no jako zatím ještě ne, ale dostatečně silná, abych mohl být rychle doma. Ty budeš doma tak za několik hodin, jak seš pomalej. Já se můžu kutálet. Ty seš ta pěkný noob, tak maximálně. Já už budu mít 13 000, můžu jít sem a pak už budu moci jít na to nejsilnější a to trvá fakt dlouho. Dělám, to nejsou ani dřepy, co to dělám. Já si jdu otevřít dva pety, tak mi držte palce. Tady ty levný? Jo, ty levný. Ty jsou trapný, horníku, tam vedle jsou mnohem lepší, protože bych otvíral peta za 15. Pojď. Co to je? Ty otevíráš peta za 15? Ne, za 3000 vinu. Za 3? OK, je to docela dobrý a je dobrý. Ach jo, mě padly ze srandu. V klidu, horníku, nerozčiluj se, co ti padlo. Nějaký 25. Já tu taky zkusit otevřít to za 3000, protože já už mám 3003. Tak uvidíme, co mi padne. Já doufám, že mi padne ten duch. Já chci toho ducha. Prosím, prosím, duch, prosím. Já na to kašlu, to nemá cenu, neotevírej to. Počkej, mi padl jiný Yang. Ten je kolikátej, ten je... To je skem. Jako ten není moc dobrý. Já si podívám, jak je moc dobrý. Kolik přidává? 3x? Ten je pěkně trapnej. Je to skem, já to říkám. Jako to není skem. Ty jsi to koupil, ty věděl, co si kupuješ? Nevěděl. Věděl jsi, jako, že tam může padnout i špatná věc a šel do toho, takže tě nikdo neskemnul, ale to tvoje chyba, ty hňupáku. Já jsem měl zavřený oči. A jo, tak to dává smysl. Pojďte si nazbírat 30 000, ať můžeme jít trénovat vedle, tam je to dost lepší. A pak je podle mě porazíme, budeme mít 30 000 od všeho. Já se snažím, já jim jak to jde. Já taky jim hodně, možná si potají koupím nějaký potion, ale nikomu ani slovo, jo? A mě koupíš taky? Ne, to stojí robuxy. Na to kašlu, ale jenom 20, to mě ani nepozná. To jako stojí prakticky rohlík, takže to si mě určitě nevšimne. Já si koupím dvakrát ruce, pak si koupím dvakrát váhu a všechno to použiju. A kolik stojí ruce? Ruce, 20 robuxů a nohy a všechno taky 20, já si všechny použiju naraz. Tak to je hustárna, já to dělám poctivě. Poctivě i to, co dělám já jsem si teď ty ruce použil, takže půjdu rychle trénovat ruce, ať to mám jako dvakrát víc. Oveska si můžu boxovat s tebou? Můžeš, tady dostatek místa. Jako bylo takovýho špeka, jako seš ty, nevím, jestli se vlezu. Abych tě náhodou nezmlátil, ale nemusel si cvičit na ten horší. Nemám zmlátit, já tebe spíš. To nedokážeš, podívej se na mě, čum. Jako máš to fakt namakaný ruce a tě před ženu. Kolik máš sílu rukou? No, 29 tisíc. Já tě doženu rychle, mám potion, že mám dvojnásobek a už si můžeme vzít gift. Mass potion! Co to dělá ten mass potion? To možná budeš tlustější, ne? To je ten za robuxy. Jo, to je pravda, máme ho dvakrát, to je jakoby za jídlo. Jo, takže a to ti přidává jako teďka, že by teďka musíš jíst a budeš tlustější nebo kdy? No to si musíš aktivovat a to uvidíš pravo nahoře. Jo, přesně, tak musíš to aktivovat, teď mám aktivovaný ruce, takže teď cvičím co nejvíc ruce, až budu mít 30 tisíc, tak budu pak trénovat asi tu váhu, no, dám si ten mass potion a půjdu jíst. Já jdu teďka trénovat nohy, ať jsem taky tlustý a hlavně silný na těch nohách. Kolik máš tě ruce, 30 tisíc nebo víc? Já mám ruce 32 700. Víš, kolik už mám já? 35, budu mít 40, ale i tak je nemám tak velký, jako ty máš nějakou dobrou genetiku, ty špekoune. Jo, já jsem normálně velký. A veska si jsi normálně úplně malej a tlustej. Co? Vždycky, když hrajeme, tak ty jsi úplně pidi, ty jsi jak nějaký hobby. No, co to kecáš, to ty jsi nás nejtlustší. Každopádně si dám ten potion jezeň a jdu jíst, tak použiju ho a jdu papát. A můžu jíst tady tohle, jo, můžu. Mňam, to je skvělý. Oveska si a počkej, proč bocha si furt kupuje ty věci, když to je trapný, ne? No, jako mi to taky připadá trapné, víš co, to nepotřebuješ, já jsem jako stejně silný jak on, jakž tak, a to jsem neutratil ani jeden robux. No, já jsem sice nic neutratil, jsem horší než
Ty, ale to je genetikou, ne? No asi jo, v téhle hře, on si to kupuje mnohem do více her. No počkej, on to dělá i jinde. No jasně, nemyslíš, si s náma hrál, ale on si to kupuje v každé hře. Já si myslím, že to dělá jenom tady, to není možný, to je strašný noob. Ne, on utrácí ty robuxy a vůbec ani nejsou jeho, on si to půjčuje od my, je ze jeho účtu. To je strašný. Hej, co to slyším, jak jako od my? Já tady žeru, já jsem úplně plný uši jídla. My jsme nic neříkali o tobě vůbec nic. Tak mu to řekneme, my jsme říkali, že to je úplně zbytečné si kupovat něco za ty robuxy, že já jsem stejně silný jak ty. Jo, co to povídáš, když já už mám mnohem větší sílu než ty. Máš to 6000, já mám 85, ale já jsem si nekoupil nic za robuxy na rozdíl od tebe. To je pravda, no. To není můj problém, že jsi chudý a nemáš bohatou přítelkyni, co ti všechno kupuje, mě kupuje všechno, haha. Ty jsi zlatokop. Nejsem žádný zlatokop, já netěžím zlato, co to povídáš. No těžíš mi, já jsem to viděl. Jak jako těžím Miu, co to povídáš, jak bych jí mohl těžit, když ona přece jakoby není žádný oréčko, ne? To jsi tak říká, ty troubo. Já nejsem trouba, když přece neumím péct sušenky. Ty jsi fakt hloupý, já nevím, to je strašný. Proč říkáš, že jsem trouba, když já neumím péct to veskasy? Já jsem neříkal, že jsi trouba, to říká horník, ne? No ale proč to říká, když to nedává smysl a přece do mě se nedávají žádný věci na pečení. No já si myslím, že to je něco jako třeba ty jsi jako dýně. Dýně je taková duta, taky trouba je taková duta, když něco dute, tak tam nic není. Ne, podle mě myslíš, že jsem trouba, protože jsem jako užitečný a zároveň jsem tvrdý, chápeš? Ne, to jsem nemyslel. Já si myslím, že jo, kouhni, jak jsem namakanej. Pojď se na mě, já jsem mnohem větší. Ty seš tlustý, já jsem namakanej, ty špeku. Aha, jdu za tebou, už budu mít 32 tisíc na noha. Jedu teď někoho porazit, kodu porazit, toho kida. Čau, kide, jdu tě zničit. On mě bez tak porazí tak. Jak je to fakt malej kyt, ale bez tak mě možná dá. Já ho dám! Padej na zem! Co ty za porazil? 1000 vinujem jich, jasně jsem ho dal, nejsem noob. Pojď znova ty kide. Pojď, mé tuky a bu! Odletěl, ne, ho mě přetlačil docela dobrý. Padej, jo, už letí. To je strašně těžké to cvičení, no. Ty to kida nedáš, myslíš? No já ještě tam nejsem, ještě cvičím nohy, mám 20 tisíc, 29 tisíc. Ha, nechtěl bych, já tlačím, padej, a taky na zemi, jdu se otevřít další vajíčko za 3000, prosím, ať tam je něco dobrýho, jako mě už to štve ty špatný věci. Jo, tak ty vajíčka musí být lepší, nebo kolik má třeba ten nejhorší pet, co ti padlo s tama? Málo, teď mi padl nějaký starfish a ten přidává, podívám se, kolik přidává. 2,5, to je fakt málo, jako. No ten starfish je fakt špatný, mi furt padl. Ten je strašně trapný, no nic, jdu trénovat asi ještě, jakoby váhu, protože mám ten pouštěn na nějakou dobu, tak se pořádně najím a pak půjdu trénovat nohy, kolik, co je tady za jídlo? Mňam, tady jsou ty knedlíčky, mňam, já miluji ty knedlíčky, mňam, teď mám všechny pro sebe, nemusím se s váma dělit, mňam. Počkej, co, ty to tam jíš sám? Jo, asi jim to tady úplně všechno sám a vám nic nezbyde, mňam. Nech tam něco pro mě, já tam za chvilku přijdu. Nenechám tam pro vás nic, mňam. Oveska si tobě nic nezbyde. Já běžím, já jdu jíst taky, on to tam všechno fakt ví, já si tam rychle ten poušel na tu más a kde to je, tam můžu jít sem, jdu jíst vedle tebe. Hej, nežer, to je moje. Já dostávám strašně moc, já dostávám třeba 4000 z jednoho bajtu. Já dostávám víš kolik? 11 tisíc ty nube. 11 tisíc, no proč jsi to koupil za robuxy? Ne, já mám ten potion, to můžeš mít taky, tak se ho aktivuj. A kde se jako mám aktivovat? A v obchodě. V obchodě, dáš potion a tam to máš, tam máš use? A jo, mám dokonce i dvakrát vin, o můj bože, use. A jo, už to dostávám taky 10 tisíc. Vidíš, jak ti pomám, a ty říkáš, že tě jenom škodím, a přitom ti pomám, že jsem dobrý kamarád. No, tak promiň, tohle jsem zrovna nevěděl. Pozveš mě za to na jídlo, prosím, a mňam. Však to jídlo je zdarma, za to, že jsme v tomhle klubu sumo. Jako je zdarma, myslím, že bych ho mohl vzít mi a říct, že jsem ho koupil, aby mi ho proplatila. Mňam. To bys možná mohl propašovat, když to skováš pod ten tuk, co máš. A myslím, že to mě nebude vadit, že jsem to měl pod tukem. Kuchni na moje břicho, ty jsi úplná kulička jenom. A jako já jsem fakt hodně tlustý a musím jít trošku víc posilovat vršek kap, to vypadá hrozně. Já jsem tlustý a zároveň svalnatý. Ne, ty jsi super fat. Buf, já když cvičím ty nohy, tak to strašně dupe, protože jsem strašně těžkej. Je úplně namakaný, nebo no namakaný, spíš těžký břicho, pojď se pak podívat holínka, vypadám strašně dobře. No, já jsem větší teda, no, to je trapas. Ty máš malý břicho, jsi hubený oproti mně. Ne, to nejsem, kdo to řekl kdo? Já mám tam mnohem větší břicho než ty vychrtlino. A co pro, co? Cože? Jseš vychrtlej, pojď se podívat, jak vypadá pořádnej namakaný sumo zápasník jako já, nebo spíš tlustej, ne namakanej. No, teďka mám bonus, kvůli tomu nebudu chodit pryč. A, tak si užívej bonus, já už mám jenom na 44 sekund, tak mě bohužel přestane platit. Buh.
Já nebudu cvičit vůbec ruce. Počkej, jak ty ten bonus máš na jídlo, ne? Co děláš tam? No mami, ne, no, jsem si koupil za Robuxy, to teda nekoupil. A co, to je strašný, asech, jo, ta Mia je strašná, že to furt dává. Jo, mi to Mia dává, a že mi to Oveska si Mia ráda dává, protože jsem její hodnej kluk a ona mi ráda půjčuje Robuxy, že ona o tom ví. Jo, jo, strašně o tom ví a strašně ráda ti to půjčuje. O, ty jsi hodnej kluk? Jo, já jsem ten nejhodnější kluk, proto mi to ráda půjčuje. No, to nevím, já jsem jí furt slyšel nadávat na tebe. Blbos, ona je ráda, že hrajou na počítači. Ona třeba vždycky říká, ať nechodím ven, že Oveska si to říká. Jo, protože ví, kdyby si šel ven, takže zase půjdeš jíst něco jinačího, třeba do cukrárny. Já teď porazím toho hubenýho, toho vysokýho, ten Baby Beefy Battle, jeho porazím. Koukněte se, já se s ním hodil na zem. Cože? A kolik jsi dostal vinu, a jo, 2000 vinu za to? 2000, to je celkem dobrý, to budu mít na to nejlepší vajíčko, když ho porazím 15krát, ale podle mě dá mi to další, protože já mám jakoby skoro 2 miliony už. Já už mám teďka 2 miliony tuku, já jsem jako silnější než ty, když se podíváš. My jsme nějak tlustý, ne? Ty máš 2 miliony v tuku v reálu, Oveska si. Kolik máš v Robloxu? No v Robloxu mám 2 miliony, v reálu mám míň, o hodně míň. Počkej, já jsem na to malýho, počkej, to je 5000 vinu, takže když ho porazíte 6krát, tak máte na to dražší vajíčko. Pojď sem, já skoro nedokážu být, ale porazím tě. A nemáš náhodou pouštěny na 2x viny, oni byli v tom daily giftu. Fakt? Počkej, to se podívám. A asi nemám, kde by to bylo? Jo, tam jsou, tam byly z toho vin něco. Že jo. Já ho nemám. Jak to, já jsem ho tam, já ho tam furt mám dokonce. A jo, počkej, to byly ty tajné kódy, co jsme používali. A jo, no tomu neříkej. Cože tajný kódy, vy používáte tajný kódy, tak víte co použiju, já si to koupím za Robuxy, kašlu na vás. Ne, my ti ho klidně řekneme, jestli chce. Ne, já si to koupím, nestojím o vaší pomoc, mám to za 20 Robuxů, nestojím o vaší pomoc. Ať se ho koupí, když je uražený, tak ať se ho koupí, no, bude spokojený. Třeba se s ním já rozejde a to bych přišel já potom do akce. A potom když tak já, kdyby se to nepovedlo. Mia se mnou nikdy nerozejde, to se spíš rozejde s váma, vy hňubové. Nic s náma není ještě. Jo, my s ní nechodíme, aby se s náma mohli rozejít. A teprve budem. Ne, nebudete s ní nikdy chodit, protože jste menší sumo zápasníci než já. Jste moc hubení. Tohle bys zrovna netvrdil, jak mě uvidíš, jak jsem tlustý, tak se budeš divit. Podle mě seš o dost hubenější než já, jsem o dost tlustý, jako já se fakt snažím, žeru o 106 a vůbec nechodím běhat. Boucha, ale podívej se, kdo je silnější než ty. No ty určitě ne, ty hňupáku, jdu otevřít toho peta za 30 tisíc. No já jsem právě. Otevírám, uvidíme, co tam bude za 30 tisíc, prosím, ať je to epic, prosím. Arctic Fo... O můj bože, neříkej mi, že to je nejhorší. To je druhej nejhorší, asi tu... to je trapný. No, seš trapný, to už víme dávno. A to přidává krát 8. Krát 8, tak to je hodně dobré, ale... Jo, je to fakt OP. Počkej, dokážu porazit tady toho ještě silnějšího. Já ho porazím. Toho Big Jeffa? Jo, já ho dávám, dívej. Já ho taky dám, koukej. Možná ne, možná, jo, jo, padej na zem. To je úplný noob. Jako je celkem trapné, ho porážím taky. Já si koupím peta za 30 mega. Za 30 tisíc, horníku. Jo, za 30 tisíc. Já porazím toho týpka. Toho největšího. Jo, ale je to fakt těžké, musím strašně, au. Když fakt jako budu klikat, tak to možná dám. No ty to nedáš, Oveska, jsi moc slabý. A ty máš větší součet než já, nebo ne? No já mám, když se právě nahoře podíváš, tak mám 43 milionů. Děláš si srandu, jak to, že máš o tolik víc než já? Protože jsem jedl, já jsem jenom jedl. Podívej se na mě, já jsem lepší než ty. Vidím, že jste oba lepší a víte, co udělám, abych byl taky lepší. Otevřu si ještě jedno vajíčko, pak si aktivuju další poušen a budu taky žrát. To je trapárna. Ne, není, já rád jim, to není trapný. Počkej, co mi padne za peta? Zase Arctic Fox, ještě ty foxové jsou strašně trapní, jak si něco lepšího. Teď to zkusit já, dívej, legendary, dívej, padne. To určitě ty hňupe. Jdu si dát poušen na dvakrát masa, jdu papat. Ten Arctic Fox, ach jo. No, to je pěkně na nic, ale já se snažím teď jíst, abych dohnal Oveska, ale jako mám takový množství špeku, že jen tak nedoženo. Forníku, díky za ten program. Jo, já se tě opasal. Jo, dík. O čem se bavíte? O ničem. Dietní program. Dietní program jako na přibírání, to je blbost, dietní je hubnutí. No, já jsem poslal vlastně sto, aby sloustl. Cože, a pošleš mi to taky, abych chtěl taky trošku přibrat. No, to by to nepošlo, ty jsi to kup za Robuxy. Cože, ne, já už nechci utrácet Robuxy, když mám málo. Ne, jsi říkal, že máš hodně, že to říkal. Jo, přesně. Jako, mám jich dost, protože to platím mi já, ale jako, nevadilo by mi, kdybyste nějaký mohl ušetřit, protože jakože já neříkám, že jí to vadí, jakože je utrácím, ona je ráda, že je utrácím, ale jako pomohlo by mě to, víte, už vás stejně doženu, vy noobové. Já možná půjdu už pryč, jako na další to, no. Já už taky půjdu, ty hňupe. Kolik potřebuju vinu? 300 tisíc, o můj bože, to stejně budu mít, koukněte se. No počkej, ono se to asi ani neví.
nevyplatí, ne? Vyplatí se tam jít určitě. Nevyplatí. Já už jsem větší než oveskaz. A protože já teďka bojuju, mám točit 30 000 vinů ze toho týpka. Vyplatí se jít dál, tam budou strašně OP věci a podle to budeme třeba moc bojovat i proti sobě, to bych chtěl. Ty tady můžeš cvičit, bouchale, víš? V tom dalším. Nebudeš tam ani moc bojovat, protože když si tady nevymaxuješ tu sílu a těch všech věcech, co tady jsou, tak to skončí jak minule. No právě. Můžeš vymaxovat jenom jednu a dělat jenom tu jednu věc, co to bude žraní, protože tam jde nejlíp. No to teda víme. A to bude nudné, to budeš potom vypadat jako obří koule. Ty tak vypadáš normálně, kouň, jak jsem tlustej. Jak to vypadá? Vy jste všichni strašně tlustí. No tak já jsem svalnatý, v tom je rozdíl. Já ještě moc tlustej nejsem, no. Jdu zkusit porazit toho nejsilnějšího. Pojď. Já ho porazím úplně easy. Já mám pořád ty dvojnásobný viny, ale mě to za chvilku přestane platit, takže si to budu muset koupit znovu. Já jsem ho porazil několikrát po sobě. Já si koupím auto battle za 30 robuxů, ať nemusím pořád klikat. No zase podvádí. Zase. To není podvádění, já si na to vydělal. Vážně, bouchale. Jo, viděl jsem si na to postivou prací. No to víme teda, to jsem viděl. Přítel je postivá práce a mě to už nefunguje. Co to je? Proč mi to nefunguje, když mám ten auto battle, tak mě to nic nedělá. No co to je? Proč mi to nefunguje? Taky nevím, jestli mě nejde nějak bojovat, co to je? To je fakt hrůza. Jdu wrestlingovat a pojď sem ty nuber, pojď sem. Pane, já budu mít 300 000 vinů dřív než vy. Počkej, já si kate vydám další boxy, pane mi dvě lišky, ach jo. Ty seš liška. Co to jako má být za urážku? Jakože, nevím. Epic, mě padl epic. Cože, keca? Mě taky, zebra. Nekecám, zebra mi padla. A kolik přidává? 10, ale možná si upgradenu tam toho jednoho peta za chvilku a tomu bude dávat víc. To já půjdu radši dávy noobové. No si běž, když tam nic nemůžeš stejně dělat. Mě zajímá, jaký tam budou valíčky, třeba tam budou nějaký za robuxy a budete mi ho závidět, haha. Já nemám robuxy, takže mi to je jedno. No, protože jsi chudej. Co, já za to nemůžu. Máš víc pracovat v dole, kolik potřebuji vinu? 300 000, no nic jdu makat, pojď sem ty nube. Já teďka taky makám na ty ruce, ach jo, je to fakt těžké. Jako ty ruce jsou trapný, nejlepší je pořád jenom jíst a pak budete mít jako tlustá koule jako já. Ale já chci mít aspoň nějakou formu, potom se s tebou rozejdem já a já s ní budu chodit. Kolikrát ti mám říkat, že se se mnou nikdy nerozejde? Nikdy neříkej nikdy. Jo, rozejde se, už to plánujeme. Nechce to, proč se bavíte pořád o my, jako najděte si nějakou svoji vlastní holku. To je těžký, když vypadám takhle. Horinko, ty vypadáš skvěle, podle mě ti bude chtít nějaká krásná vesničanka. Myslíš? Jo, nějaká tlustá. Proč ona tlustá, ty nemám rád. No tak protože ty jsi sám tlustej, horníku. Cože, a proč zrovna já? Nevím, protože děláš sumo zápasníka, tak to dává smysl, ne, že jsi trošku tlustej. Já to schodím. Ne, pak nebudeš dobrý sumo zápasník, musíš právě že nabrat ještě víc, pak se budeš líbit sumo zápasnicím. Ne, já to musím schodit, protože si říkal, že se nebudu líbit my. Jako my, ne, mě se právě že líbí, já se jí líbím a to jsem sumo zápasník. Jo, takže si budu líbit i já. To nevím, o tom se nechci bavit, jdu ještě chvilku trénovat radši. No takže budu, je to jasný. Já už budu skoro moci si tady v tom posledním. Mňam, to zelenina je hnusná. O, to je hustý, ten jeden pet, když se upgradeš, tak přidává 12. A cože, jaký? Ta fox, no. No ta liška, jo, oveška si, jak to vypadá, až ty máš strašně namakaný ruce, koukni na mé ruce oproti tělu. Však sledu, já jsem obří, já jsem Superman. Jako jo, vypadáš fakt namakaně, proč mám tak hubený ruce oproti tobě? Nevím, já ti říkám, to je možná fakt tou postavou. Jako myslíš, že mám jako geneticky takhle špatnou postavu? Třeba jo. Já už si do toho posledního, to jeho ještě porazím párkrát, já jsem z vás nejlepší, budu mít jako první 300 000 vinů. Vy to pořád nemá. Máte vinu, bo já mám ten pouštěn na dvakrát, já jsem si to koupil poctivě za robuxy, co jsem poctivě viděl na brigádě, na brigádě. No tak si to užij, mě to nezajímá. Ty mi závidíš, co, závistivče? Jo, já ti závidím. Přesně. A co mi závidíš, horník, to moje břicho? No, závidím ti to, že jsi velký noob. Já žádný noob nejsem, neurážej mě. Já tě neurážím, já ti závidím. Pojď bojovat, ty jeden špekoune. Porazím toho největšího týpka, už mi tu jenom 3 viny a mám to a půjdu dál. Tam budou tak obepetové, že mi budete závidět, já mi možná prodám za diamanty, jestli chcete. Jo, fakt. Jako já ho můžu pak vyměnit za viny a podívám se, co tam bude za pety, třeba tam bude nějaký hodně dobrý pet a prodal bych vám ho. No, tak to beru. Tam bude petošpek možná. Co? To je pet, ale jako oveskaz. Vy jste mě zase uráželi, že? Já slyším až tady má. Jenom bouchal. No, horník se smá tomu, že prý jsi petošpek. Ne, to byl jenom bouchal. No, horník je kamarád, ty se mi bez tak smál jenom sám. Já nejsem tvůj kamarád, když se známe už od školky oveskasy. No jo, ale pořád se mi směje, že jsem tlustý prý. Tak ty jsi byl ve školce už nejtlustší, tak to není jakoby urážka, ale pochvala, ne? Že jsi ten nejlepší sumo zápasník, já tě chválím. Kdo ti tak často lichotí jako já? No, jestli to myslíš takhle,
tak potom jo. Jo, jsi ten nejtlustší, největší špek na světě, vytlustý oveska, si vidíš, jak tě, jak tě jakoby chválím. Jo, tak to může, já jsem myslel, že jsi to myslel špatně. To, že někdo tlustý nemůžeš myslet špatně, to je jenom pochvala, ne, jakože dobrý v sumu. No, jako jo. Takže kdybych ti řekl, že jsi hubený, tak tě urážím, že jo? Jo, přesně, tak jo, omlouvám se ti, já jsem myslel, že to myslíš zle. Jsi fakt dobrý kamarád. Lepší než horník? Jo. Cože? Horníku, jsi moc hubenej, ne, kde tě teď nabírám? Ne, jsi moc hubenej, nechtěl by být tak hubenej jako ty, foj. A kde jste? Já už teď budu mít 300 000 vinu a půjdu dál. Porazím ještě tady tohle, pojď ještě jednou. Pojď ti povídám. Padej na zem a bum, je dole. A jdu se tam podívat, dost mě zajímá, jak to tam bude vypadat. Tak se tam uží. Já se pak vrátím za váma, tam nebudu stejně moc jakoby trénovat a zajímá mě to. O můj bože, tady už je to venku. Ty to pás strašně krutě, a kolik tady stojí pet? Tady stojí pet. 340 000 na to bych mohl mít, porazím tady někoho, toho nejhoršího třeba. 20 000 to bych mohl dát, pojď sem ty nube. Já zkusím teďka také trénovat, dostanu se tam taky, ale 300 000 vinu je fakt strašně moc. Jo, sem se dostaneš docela v pohodě, já tady jakoby nemůžu ani jíst zatím, takže půjdu jíst asi sem. Koupím si ten mas, pouště tam půjdu jíst, protože to mě baví nejvíc, mě baví strašně moc jezení. Já mám najezeno víc než ty. Ne, ty vůbec nevíš, jak se jí horníku, ty jediný, co umíš je, jakoby těžit, ale neumíš vůbec dobře jíst, no. Mě se chce zvracet už z toho, to není možný. Z toho jídla? Jo, to je mě z toho zle. Jako taky jsem to musel sníst strašně moc, mám 4 300 000 tuku. Ty jsi jako tak přizrý, že se ti chce zvracet, jo? No celý to všechno vyzvracel. Ne, pak zhubneš, to nedělej! Já bych to možná nějak zkusil. Ne, nezvracej, to přijdeš o všechnu svoji váhu, to by bylo hrozný. Já nevím, tak co mám dělat. No prostě žer, dokud můžeš, dokud ti to ne... Dokud no, co to je? Co se s tebou děje? Já nevím, já jsem se zkusil zabít, jestli nezubnu. Ty vypadal strašně vtipně, horníku. Ovečka si kouň, jak vypadám. Lukáš, počkej, musím přestat teďka s ním bojovat, já ho ještě jedenkrát porazím. Jak to vypadáš ty, to je strašný. Co, já vypadám dobře právě. Já vypadám úplně strašně, já mám strašně hubený ruce, když mám tak hubený ruce. Podívej se na mé nohy. Jako máš fakt tlustý nohy, proč mám tak hubený ruce, já chci mít taky tak namakaný ruce jako Oveska. Já jdu otevírat pety místo toho, já nechci dál, já tady radši zůstám, otevřu si pár petů. Ty jsi frajer, Oveska si. Tak to mě zajímá, co ti jako padne, protože otevřu peta za 40 000 a ten bude tak dobrý, že mu budeš závidět. Já už jdu otevřít, já se teď vyhrou párkrát tam nějakou zápas a půjdu otevřít peta za 40 000. A tam stojí jenom 40? Jo, 40, ale nevím, na jakou mám mít stranu. Na tu druhou. O můj bože, já jsem šel špatně, jo, 40 000 stojí jako by ten nejlevnější, tak já chci vyzkoušet, jako jestli mi nepadne třeba epic nebo legendárka, doufám, že jo. To je nějaký levný, ne? Jako docela to stačí dvakrát porazit toho nejhoršího, nevím, jestli to dám. Čau, čau, Chuck Potato. Počkej, jako Chuck Norris, ale Brambora, to je Chuck Brambora. Pojď. Já ho nedám ani náhodou, on je strašně OP. Možná jsi slabý. Nejsem slabý, nevím, proč ho nedávám. Zkusím mít ještě asi chvilku jíst, ale mohl bych ho dát. Na něj je doporučený mít jakoby 75 milionů. O můj bože. Tak to nemám ani náhodou, jdu pořádně žrát. A mňam. Já si tak ještě scháním vin, aby se mohl otevřít další ty pety. Mě fakt padly sami špatní, protože tak malá šance na to. O, protože jsi špatný. Jako Veska si hodně špatný, počkej, já porazím tady tohle týpka. A pak si budu otevřít vajíčko za 40 000 a mě padne tak dobrý pet, co jste nikdy neviděli v životě. Nikdy. Třeba je ty. A, jako moje mama by se nevlezla do vajíčka, teda ne, jo, no to je jedno. Já myslím, že já bych ji tam nějak nastrkal. O můj bože, horníku, každopádně lidi by mi mohli dát like, aby mi tady živý chutnal, už jsem toho úplně přejezený. Jo, to by měli dát like. Jo, like ti pomůže a možná i stlousneš, ten like sněz. Mám sníst like, nebo je to moc takový jako, že nevím, jak chutná like. No to je nezdravý, nejíst lajky. Cukrovatě ne. Pořád like chutná jako cukrovávat to, tak to bych si dal jeden like. No tak si dej a hnedka budeš tlustější. Počkat, tak já už půjdu porazit toho týpka, ještě tady se párkrát nažeru, tak a půjdu tam. O můj bože, já ho úplně zničím, najím se tady, tak ať mám aspoň 100 milionů, už mám 100 milionů, koukněte se, kolik jsem lepší než vy. To je trapný, mě to nezajímá. Ty jsi nabral 100 milionů. Tady to jde pak strašně rychle totiž, já jdu ho porazit, pojď sem ty nube, porazím ho dvakrát, otevřu si to vajíčko, tady ten úplně nejlepší AI sumo fighter, prostě AI sumo fighter, nějaká umělá inteligence fighterská sumo, chápete to? O můj bože, mě padla teďka další, mě padly dvě epické zebry po sobě, můžu si upgradenout. Můžu! Mám zebru 15krát! To by přijala 15krát, protože já uvím, kolik budu mít já. Otevírám tady peta, ať je to epic nebo legendárka, nebo se naštvu a půjdu zhubnout. Co tam padlo?
Black Cat. O můj bože, to není legendárka ani epic. Kolik přidává? Doufám, že hodně. Prostě přidává hodně. Přidává 22, jako to je docela dobrý, ale čekal bych, že bude lepší. Ovečka si nejdeme hrát blok, mě už nebaví trénovat, když je to jenom jezdění, tak už mě to hrozně vyčerpává. Kam chcete jít? Já ještě nejsem u vás. Já jsem tady pořád u tebe, horníku. Jo, jsi tady. No půjdeme pryč tohle tělocvičně a půjdeme hrát blokmen, i když počkej, myslíš, že mě udrží židle, co mám doma, když mám 100 tun? No to právě, že nevím, ale já nechci ještě domů, já budu ještě jíst. A, tak se ještě pořádně najíme, tak dobrou chuť, jdeme se najíst a pak půjdeme až hrát. Mňam, mňam, mňam. Přesně, dobrou chuť taky. Tak my zatím jíme a vy nakupujte na bouchašem.cz.